Strana 31, před druhým cvičením je opět žlutý rámeček, kde jsou představeny zase náročnější příklady na pamětné sčítání a odčítání. Tak, podíváme se nejdříve na příklad na sčítání. Tady už nerozkládáme pouze na dvě části, ale na tři. Na tisíce, stovky, desítky. No a postupně sečteme tisíce, potom stovky, a potom desítky a součty sečteme 5670. V druhém způsobu rozložíme pouze druhého sčítance a postupně přičítáme 3240 plus 2000 rovná se 5240 plus 400 je 5640 plus 30 rovná se 5670. Tak, u odčítání je opět použit ten, použit ten první způsob, protože se asi nebude jednat o odčítání, kdy budeme používat přechod přes desítku, stovku nebo tisícovku. Poznáme to podle toho, když u menšence budou v daných řádech vždy větší čísla než už menšitele. Takže 5 je větší než 2, výborně, 6 je větší než 4, 7 než 3, čili žádné přechody. Můžeme to rozložit. No a postupně odečteme tisíce, stovky, desítky, rozdíly sečteme, 3240. No a v druhém způsobu menšen se necháme být, menšitele rozdělíme na tisíce stovky desítky a postupně odčítáme. 5670 minus 2000 rovná se 3670 minus 400, to je 3270 minus 30, to je 3240. Pojďme se podívat na druhé cvičení a vyzkoušíme si to. Tak. Nejdřív budu zkoušet ten první způsob, potom ten druhý. 2300 ta 40 plus 4520, tak tisícovky, to je 6000 plus stovky, to je 800 plus desítky 60, takže 6860. Teď ten druhý způsob postupně, takže 4170 plus 5000, to je 9170 plus 400 je 9570 plus 10 rovná se 9580. Tak a teďka ukázka odčítání. Podívám se, jestli se náhodou... Nejedná o odčítání, kde používáme přechody, takže 5 je větší než 2, 7 než 3, 4 než 1. Výborně. Takže tady můžu použít i ten první způsob lehce. Ne, že bych ho nemohl použít i tam, ale uh, není to už dobrý. Není to tak jednoduché. Takže 5000 minus 2000. 3000 a rozdíly budeme sčítat potom. 700 minus čtyři, 300 rovná se 400, to už jsem říkal výsledek, už jsem přemýšlel dál. 40 minus 10 rovná se 30. Tak, a teďka 3430 je výsledek. No a teď postupně. 8350 minus 6000, to je 2350, minus to je 2250, minus 30, to je 2220. Tak, ukázkové příklady, teďka máte tušku a papír a počítáte sami. Za chvíli si znovu otevřte video a já vám ukážu řešení. Tak výborně, máme. Díváme se na řešení. Já jsem se nespletl. A teďka vy. Tak 8770, to je poslední příklad v úloze A. UB, poslední příklad je 3320, to máte dobře. No a teďka C, výsledky 7950, 7580, 8880. A D, 3340 4210 2330. Tak. Dobrý? V pohodě, můžete se pustit do třetího cvičení, tam budou ještě náročnější příklady.